slova, žádné dlouhé, protože už jsem všechno zkusil. Ptala jste se, proč se podíváte sama? Co si to dálo, muž nežízní po dívčině přízní? Tak to není. Já vírat vás chci, ale posetmění. V té době jsem jí řádně nali, z vás je dívka, než je dívkvali. Já bych chtěl všem poděkovat v tomhle pozdním kterek, že mi pomohli vyhrát soupravu kůštěrek a taky tady tuhle knihu, ať bych radši něco naloženého v lidi.